Muzika Florea a Martina Masaryková uvedli večer plný zednářských skladeb a novodobých premiér. Předehru k opeře Osiris, kde čerpají ze staroegyptské mytologie, či úryvek z kouzelné flétny Fölkwanga Amadea Mozarta. Jak je pojato zednářství v hudbě, to nám prozradil dirigent, violončelista a sbormistr Marek Štryncl. V té hudbě je to těžké, protože i spousta skladatelů, kteří nebyli zednáři, tak si brali různou inspiraci, třeba ať už to bylo třeba i z přírodních věd, z matematiky, ale i dokonce třeba někdy i z okulních, třeba jakoby v úvozovkách věd, kde se třeba používaly různé vztahy číslic, různé vztahy různých právě archetypů ze starých náboženství a teď se to nějakým způsobem třeba dávalo do těch třeba i oper nebo i do instrumentální hudby. Ostatně Johann Sebastian Bach nebyl výjimkou právě v tom, že on třeba miloval matematiku a různé matematické principy přenášel do té hudby. Tak dalo by se říci, že to by mohlo být něco typické pro zednářský směr, ale není to jenom typický pro tyto členy tohoto tajného řádu. Dnešní večer, na kterém jste vystupovali, má název Symfonie zednářů, tak co všechno posluchači měli možnost slyšet? Já osobně nevím, jestli to byl záměr toho pana skladatele Hollanda, který složil právě tuto symfonii, že takový běžný rytmus barokní nebo postbarokní overtýry změnil jakoby naopak. Místo tečkovaného klasického rytmu se tam objevil prakticky moravský folklorní rytmus. Ofertorium Naumanovo, skladatel, který mimo jiné působil i zde na Moravě, samozřejmě i v různých jiných místech, tak přímo ta skladba Ofertorium tak pochází jakoby z kůru vlastně zdejšího kostela. Takže byla to hudba velice kvalitní, takže, což máme díky tomu jako veliké svědectví, že to byl skvělý skladatel na úrovni v té době. Zaznělo několik skladeb od známých hudebníků, skladatelů. Pořadí, ve kterém zaznějí, si určujete vy, nebo je to vždycky nějaká součinnost s hlavním dramaturgem festivalu? Tak já si myslím, že tady se mi líbí to, že je to velká součinnost. Samozřejmě dramaturg festivalu je zodpovědný za to, aby ty jednotlivé ansábly, kteří sem přijedou na ten festival, aby to nějakým způsobem ladilo s nějakým tím hlavním tématem toho festivalu. A samozřejmě potom je na nás, já jsem něco navrhl, on něco navrhl, aby tam mohl být a nějakým způsobem to dáváme dohromady. Každá skladba má různé obsazení. Jak v tomto programu mohli posluchači slyšet, každá skladba se trošku střídala v tom, jestli zpíval sbor, nebo zpívala solistka, nebo hráli pouze instrumenty, a to v různém ladění, jestli tam byly převážně dobové klariny neboli trumpety, anebo naopak horny, tedy přirozené lesní rohy a samozřejmě další původní nástroje, jako jsou klasicistní hoboje, fagoty a samozřejmě smyčcové nástroje. Kde vy získáte vlastně tu odolnost, abyste nepodlehl třeba těm emocím příliš přímo při vystoupení? My hudebníci, my jsme služebníci. My jsme služebníci toho, co ten skladatel zamýšlel a co ty posluchači by měli vnímat. A my hudebníci vlastně ty emoce také prožíváme, ale měli bychom zároveň jakoby sloužit všem těm lidem, tomu skladateli, snažit se ten jeho záměr zachovat a dát tam vlastně samozřejmě kreativně ze sebe, co máme k dispozici, aby ty posluchači měli z toho ten výsledek. Muzika Florea vznikla roku 1992 na konzervatoři v Teplici, kdy se spojili studenti a založili si soubor na interpretaci staré hudby. Repertoár souboru zahrnuje instrumentální komorní hudbu, světské i duchovní vokální instrumentální skladby, orchestrální koncerty i monumentální díla symfonická, oratorní i operní od baroka až po 20. století. Vzájemně se tentokrát doplňovali se sopranistkou Martinou Masarykovou. Kdy jste se rozhodla pro operní zpěv? Ja vlastne spievam už od malička. Moja mama hovorí, že som bola veľmi zlé dieťa, že nám susedia dokonca búchali, aby som bola ticho v noci. Zobudila som celý dom, takže od malička som si akoby cibrila tie hlasivky. No a potom som mala také tie bežné detské vzory, ako Darinka Rolincová, takže som začala chodiť na také súťaže, melódie priateľstva alebo príležitosť pre talenty. No a potom
Tam bol jeden pán riaditeľ, ktorý upozornil mojich rodičov, aby ma prihlásili na spev, že som teda talentovaná, tak som začala chodiť do ľudovej školy umenia a odtiaľ moje kroky smerovali na konzervatórium a neskôr na Vysokú školu muzických umení. Ja obdivujem, ako som povedala v jednom rozhovore, že obdivujem odvážnych ľudí s odvážnymi myšlienkami a s tým slobodomurárstvom som sa naozaj stretla na konzervatóriu, keď sme preberali Mozarta a jeho slobodomurárskú operu Čarovná flauta, z ktorej dnes večer zaznela aj ária Kráľovnej noci, Der Hüllerrache. Podľa mňa to bol veľmi zaujímavý program, aj keď s niektorými áriami som sa stretla poprvýkrát. Co všechno se děje, když operní zpěvačka přijede na nové místo, kde má vystupovat? Pre mňa je asi najdôležitejšia tá akustika, takže vždy pred koncertom sa snažím prísť do sály, dať si pár cvičení, trošku sa rozospievať a zoznámiť sa s ňou, ale toto divadlo je naozaj výnimočné, krásne barokové divadlo, takže to bola radosť pre mňa účinkovať tu. Dnes jsme vás slyšeli zpívat s uskupením Muzika Florea. To bylo poprvé, co jste na sebe pracovně natrefili? Áno, bola to moja prvá spolupráca s muzikou Floreou. Prvýkrát sme na seba natrafili. Včera sme sa stretli v Prahe na skúške. A už hneď som vedela, že si porozumieme aj s pánom dirigentom, takže som sa tešila na dnešný koncert. Tak jako každý koncert nemůže proběhnout bez podpory svých partnerů, tak ani tento nebyl výjimkou. Předposlední koncert v rámci Lednicko-Valtického hudebního festivalu se konal díky podpoře AF Group, která se svým přispěním stala klíčovým partnerem této kulturní události. Díky takovýmto partnerům může festival i nadále těšit publikum kvalitním vystoupením a kultivovat hudební scénu v našem regionu. Jaký je váš vztah k regionu Lednicka-Valticka? Velmi pozitivní. Máme zde spoustu zaměstnanců a působíme na několika projektech, které právě v okrese Břeclav v blízkém okolí jako tvoříme. Rodinný holding AF Group známe jako představitele energetiky, developmentu, stavebnictví. Kde je vlastně to vaše pojítko k hudbě a ke kultuře? O co se pečuje, to vzkvétá. Je pro nás důležité podporovat kulturu v regionu a podporovat tak tyto akce. Jako společnost soustředíte svoji energii i do sklářství, konkrétně do projektu Sklárny Květná. Tak jaká je historie a vize do budoucna tohoto projektu? Tak historie je velmi dlouhá. Sklárna letos slaví 230 let od založení, kdy ji založil Alois Lichtenstein, který je právě jako rod Lichtensteinů hodně pojený s regionem. Vlastně v Lednici budovali zámek a budovali v okolí velké památky. A vize je sklárnu zachránit, nasměrovat ji ideálně k dalším 230 letům fungování a najít ty oblasti, v kterých se jí může do budoucna dařit. Vy jste dneska byl na krásném koncertě Symfonie zednářů. Co si odnášíte z takového koncertu klasické hudby? Velký zážitek, kulturní.